Dobrý den, je velkou ctí, že mohu se účastnit aspoň z dálky vaší konference a dovolte pár slov zpětného pohledu na historiografii této strany. Výročí bývají vhodnou příležitostí či záminkou ohlédnout se zpět s odstupem a reflektovat historickou událost. S historií KSČ to bylo složitější, jelikož sám objekt bádání byl také politický subjekt. Za minulého režimu vznikl i zvláštní obor dějiny KSČ s jakýmsi rádoby nadřazeným postavením v historiografii. Po roce 1989, jelikož KSČ zůstala na politické scéně jako jediná nepřejmenovaná komunistická strana ve střední Evropě, věrná odkazu své minulosti, bylo i bádání o KSČ značně spolitizované. Nemluví o médiích. Před 3 lety se mě redaktorka Rozhlasu ptala, zda vidím riziko nového února. Bylo to asi jako kdyby v roce 1945 někdo považoval za největší hrozbu pro českou politiku návrat rakouských poměrů. Posledních 30 let prostě nebylo vždy snadné rozlišovat mezi historiografií KSČ od paměti komunismu či vyrovnávání se s komunistickou minulostí. Doporučuje se tedy odstup a ten lze získat nadhledem či pohledem zdola. Hodně zjednodušeně můžeme mít na významné mezníky dějinné dvojí pohled. Například bitvu u Waterloo, když už máme teď 200. výročí úmrtí Napoleona. Můžete jako Victor Hugo mít pohled zhora, bird's eye view, jak říkají Angličané, velká strategie, Blücher, Napoleon, Wellington, velcí muži dělají velké dějiny. A nebo bitvu vidíte jako Stendhal a jeho hrdina Fabrice, který přemítá a bloudí po bitevním poli. Tedy dějinný pohled z dola. Podobně můžete zkusit začlenit dějiny KSČ do širších souvislostí 20. století a doby extrémů, jak ji nazval Hobsbawm. Vznik strany spjatý s první světovou válkou, uchopení moci spjaté s druhou světovou válkou, mezi východem a západem, mezi kapitalismem a socialismem, mezi demokracií a totalitarismem. A nebo se můžete pokusit o pohled z dola, přes dějiny takzvané každodennosti, přes životní příběhy s ohledem na motivace a osudy těch, kteří v daném období se účastnili komunistického hnutí, nebo těch, kteří mu oponovali a stávali se jeho obětmi. Zvláštní téma a nemohu se do něj teď pustit. Byl samozřejmě vztah vzdělanců a intelektuálů ke KSČ, kde máte jednu verzi, která mluví o přitažlivosti moci a druhá, která se nezbavuje otázky vysvětlení přitažlivosti jisté myšlenky či utopie. Někdy se podaří skloubit příběh jednotlivce s širší reflexí. A myslím, že případ Josefa Gutmana, který je mi blízký, se tomu nabízí. Před 40 lety jsem publikoval svůj první článek o Gutmanovi. A dnes se vracím ke Gutmanovi, protože chystám publikaci jeho statě, které psal v Československu ve 30. letech, ale také statě, které publikoval pod jiným jménem v Americe v letech 40. a 50. Tady je člen vedení komunistické strany po 5. sjezdu koncem 20. let. Disident 30. let. Exulant a kritik totalitarismu v letech 40. a 50. v Americe. 2 životy, 2 jména, 2 pohledy na KSČ a její doby. Čili tady je tu úžasný příběh
A je tu také velice zajímavé, pronikavé zamyšlení nad dějinami KSČ ve středoevropských a globálních souvislostech. Takže jako pachatel se vracím na místo činu, tedy i k dějinám KSČ. Každá generace historiků je svým způsobem revizionistická, protože si klade nové otázky, zpochybňuje přístup svých předchůdců a zavedený narrativ jisté doby. Po roce 1948 se hlavně západní historiografii soustředili na strategii a taktiku uchopení moci v kontextu studené války. To je parafráze titulu Korbellovy knížky na toto téma a celá řada autorů v Americe, v Německu zvlášť se tímto zabývala. Československá historiografie 60. let byla revizionistická v pohledu na dějiny, ale i v politickém a justičním slova smyslu. Revize dějin KSČ měla samozřejmý politický dopad a někteří historici, jako Karel Kaplan, se stali i aktivními členy rehabilitačních komisí a nabízeli kritický pohled na dějiny 50. let. Zároveň na západě historici a politologové jako Gordon Skilling nebo Archie Brown se inspirovali reformním kontextem 60. let a zvláště pražským jarem a zamítali totalitní model, který převládl v akademickém prostředí v 50. letech, nabízeli novou interpretaci, kterou shrnuji jako postupný rozklad komunistického systému pod vlivem demokratické politické kultury ve společnosti i postupně v samotné KSČ. V 70. letech už byl můj přístup zase odlišný. Otázky, které jsem si kladl, byly pokračováním, ale zároveň i vymezením se vůči zmíněné historiografii 60. let. Mé tázání tehdy mě vedlo jinudy, tedy ke snaze pochopit domácí kořeny selhání politického vedení v roce 1938, ale i v roce 1968 a hlavně to, co bych nazval podvojnost komunismu v Československu. Tedy většinový rozkol v sociální demokracii v nejdemokratičtější zemi ve střední Evropě dal vzniknout z jedné z nejstalinějších partají v Kominterně. V roce 1946 byla KSČ schopna získat 40% ve volbách a nastolit v 50. letech snad nejtvrdší diktaturu v regionu, aniž by se nechala zvyklat v roce 56. A znovu v roce 68 socialismus s úsměvavou tváří Alexandra Dubčeka a nejdalekosáhlejší pokus o demokratizaci socialismu a následně normalizace, která se 20 let ani nepokusila o imitaci kadárovského kompromisu. Odtud zajímavá témata pro badatele. KSČ patřila ke dvěma politickým systémům. K mezinárodní komunistické soustavě, jejímž centrem byla Moskva, a zároveň k československému politickému systému parlamentní demokracie. Bolševizace KSČ konce 20. let, stalinizace republiky v letech 50., normalizace v letech 70. periodicky vracela pozornost k pnutí mezi oběma systémy. Ale zároveň se nelze spokojit s myšlenkou, že vše přišlo zvenčí a byla tu tehdy pro mě i pro historika dnes nepříjemná otázka o domácích kořenech stalinismu. A ta se svým způsobem vrátila po roce 89. Zvlášť v poslední době jsme viděli spor dvou revizionismů. Jeden se soustředil na poválečné období, především z hlediska represivních mechanismů režimu a vytvářel nový narrativ o takzvaném třetím odboji. A druhý revizionismus klade naopak důraz na konsensus či dokonce jakousi společenskou smlouvu mezi režimem a společností, založený na vzniku konzumní společnosti.
Jistě na to dojde i během vaší konference a ta se odehrává v novém kontextu. Je tu postupný úpadek KSČ a průzkumy veřejného mínění naznačují, že se pravděpodobně již nedostane do parlamentu. To znamená uzavření jistého období. Když jsem psal dizertaci o KSČ, nazval jsem ji Dějiny KSČ od počátku k převzetí moci. Z té výročí by tedy mohlo být s podtitulkem Od vzniku k zániku. Tím, že se jisté období uzavírá, přichází tedy doba historizace. To znamená, že by mělo být snazší odlišovat bádání o historii KSČ od sváru o paměť komunismu či takzvané vyrovnávání se s minulostí. Zároveň to umožní nové přístupy a interpretace, které přesahují československé okolnosti. Tato konference je tedy příležitostí otevřít novou kapitolu v historiografii KSČ a přeji vám v tom mnoho úspěchu.